Zdravím vás u nového videa z Robloxu. A toto video bude Escape the Evil Restaurant Obby. Tak, jsem si tady sedl na polovku, aby to intro vypadalo fakt pěkně, tak jdeme na to. Tak, jo, jdeme. Dobrý. Jo. Rozsypal jsem se ve stejku normálně. No, tak jdeme znovu. Kámo. Dobrý. Já jsem tohle obíčko už dobrý jednou skákal. A tohle jsem měl hned na poprvý. Ty krásu, to je zajímavý. Mutant. Dobře. Jsem taky. Jo. Super. Ne, já jsem se rozsypal. Ne. Jdeme. Já to musím dát. Super. Tady mrtvý normálně stejky. Si to má prasa, tak úplně. Hop. Ty kokos, dobrý. Ty, já se rozsypu přímo před koncem, to si děláte srandu, ale. Tak, konečně překonal jsem tuto stage a jdeme dále. Hop. Hop. Jdeme. Jdeme skákat. Konečně. Jo. Checkpoint. Super. Ty krásu, tak to, tohle. To jsem zvládl. Ty kokos, ještě líp normálně jak nikdo. Ty kokos. Já se rozsypal před tím, před koncem. Opa. Dobrý, ne. Ach jo. Konečně jsem tuto stage zvládl, tak jdeme dále. Konečně. Dobrý. Proč jsem umřel? Protože jsem spadl do té kyseliny. Dobře.
Jo, když tak omlouvám se za písničky vedle místnosti. Tato hra figuruje s mýma spožděnýma reakcemi na... No, koukejte, jak jsem se rozsypal asi po dvou nebo po třech sekundách, vidíte to? Dobrý. Hurá, jdeme dále. Primu, ahahaha. To je kudy. Dobrý. Op. No tak, les nahoru, dobrý. No, štěstí. Ty krásy, to je takový les. No, to je takový les. Že... Nařachanej, to je mnohem lidí. Jsem tady dobrý. Šapoj. Hop. Ne. Nevadí. Hop. Ne, on nezmáčkl skok, sakra. Opa. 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 Hop, tady. Oslepuje normálně. A sa... Já skočil moc brzo, protože mě oslepují normálně ty prsty. Dobrý, jdeme. Ty krása. No, teď jsme skočili. Stáň. Dobrý. Hele. Kečup. Ho. Dobře. Kečup, hořčice. Kečup, hořčice. Jeden kečup, double kečup. Kečup, double kečup. Triple ketchup. Hořčice. Double hořčice. Triple hořčice. Tam byla slanina. Řekněte, kdo... Kurně. Řekněte, kdo zbožňuje slaninu. Kdo zbožňuje slaninu opečenou na pánu. Já jsem se obalil normálně ve slanině. Tam se nedá do... No. Tak jsme to zvládli a teď jdeme po nějakých párečcích. Ty krásu, že bych si dal páreček, kolik věřím dneska. Ježíš, tady bude slanina. Není rozpálená slanina, to je rozpálená v bydlí. Dobrý, to skočilo.
Rozpalená bydlička, ne? Slavě. Co za? Představte si, dáte na pánek dobrý slaninu a ty rozpálíte tak, že po 10 sekundách tam nebudete mít slaninu, ale vidličku. Tak, zvládl jsem to a dále. Ty krásu, po kuřátku. A tady bude, ježiš, zase slanina. Dneska je díl o slanině. Hele, kuličky, Nesquik. Řekněte mi, kdo zbožňuje z vás Nesquik. Prostě... Opa. Nesquik, nebo... To jsou ty čokapiky. Nesquik čokapik, i když čokapik jsou musličky. Ach jo. Konečně jsem se dostal. Ou, pizza. Řekněte z vás, kdo má rád. Aha, tam se propadneš. Ach jo. GM pizza. Šup. Tady salám to mi přijde. Aj. Opa. Já tam nedolítnul, sakra lidi. To nejde. Konečně skáčeme. To, dobrý. Pohráme rychle. Kde to? A to není vidět! To si děláte srandu, já teď musím jít zase znovu. Že? Tak jo, tak jdeme po hranolka. Já spadl před koncem, i když tady musí celý, já tam nic nevidím. Já na touhle pizzou strávím 15 minut, kámo. Já jsem zase prolít dolů. To je... Tohle, to je prostě... Šupa!
konečně. No, myslel jsem, že pojedu na té klouzačce, ale asi ne. Tak se s vámi loučím u té topici. Ahoj!